Zdravím vás, dámy a pánové. Zase vás vítám u druhého dílu z hry Need for Speed Underground. Se mnou je zase tu fanoušek. Pozdrav. Čau. Tak. A jak jsem říkal, tak teda dojedeme tenhle závod. Tak teda dojezdíme. Joj, to jsou prdy, kolik to může jet? Asi 200. No, jede to 132, vole. To si děláš srandu, rychlejší trabant. 137. Střílá do prdele. Ne! Do prdele, ty pyromane. Nevadí, jedeme dál. Jo, já jedu. Pořád jedu. Jo, jedu. Jo. A pořád jsem druhej. Druhé, no. Nevadí, dojedeme. Je přímo před ním. Takže, až teda dojedeme tenhle závod, tak ukončím tento díl a ještě si k tomu něco řeknem. Jsi třetí. Dá rozstříli tím prdel na sračky. Ty se ani nepovažuj. A jak říkali v Mafii jednice, kreténe. No. Rozhodně v nějakém čase třeba jim budu natáčet Mafii jedničku a takhle dál. No, projedeme po druhý to. Osm, tak viděj. 9. 150. Dámy a pánové, teď jedu 152. 154. 155. A už to necháme, už je to otravný. To je no. Jsi pomalu nejrychlejší. 158 kilometrů. Dojedu to nebo ne? Protože to do něj nebude. Hej, koukejte jo. Vypadni ty kreténe. Pojď. Slyšeli jste to? Nabořil ten idiot, jo? Jo. Je to idiot. A velký. Tak tam nezbývá Tentokrát- nic jiného než vítězství. Ano. A tentokrát tu nemám fanouška z Prahy, tentokrát tu mám fanouška z Brna. Akorát jsem mu ponechal hlas, jelikož nechci, aby ho někdo vystopoval. Že jo? Ano. Asi v příštím nějakém díle třeba, nevím, budu mít třeba hlas Čikmánka, si udělám, no a bude to halda. Budu mluvit jako Čikmánek ve videu, ne úplně. Ahoj, jak se máte? Nebo tak nějak tím pisklavým hlasem. Ale já nekopej do mě. Já jel přesně v něm. No, už asi natáčíme zhruba 5 nebo 3 minuty, nevím. Dej nitro. Dusík. Tak. Dávej si pozor na auta. Jeden už je pomalu za tebou. 140 kilometrů. Bav! A mám vás. Ne, kecam.
Já se trochu nudím, nevím ani, co mám dál říkat, takže zaspíváme si nějakou písničku. Tak třeba, když se vrvalčí sihem a buzeranti jdou, doma sedíme a louskáme čuráky. Ty volej, ale já už fakt nevím, co mám říkat, hej dál. Jako říkáme, OMG! OMG! To nešlo vytočit! Kreten! Jo! Málem! Jeď! Jeď! Jsem za tebou! Já vím a nezví! No ty taky šveš! No, jsi druhej! Buzerant! Co kameruješ? Kameraman! No tak. Teď se asi zase rozloučíme, jako v tom minulém díle. Protože to nejde. A budeme rozhodně pokračovat dál v příštím videu. A nebo ne? Chtělo by to nitro, jsi čtvrtý. Já vím. To nevyhráme. I'm laskej. Ne. Čeká, něco mě svědí. Ten na prd. Doufám, že někdo nezazvoní, jinak to střihnu. Alebo to ukončím. Jak vidíte, já to dlouho nehrál, ty vole, a já spíš hraju Battlefield a různý takhle střílečky. To prdele už někam táhni! Jsi třetí. Tyhle, tohle se nezbavíme, toho buzeranta. To červenýho buzeranta. Dani, jo, ty to sem napálíš. Ne, nenapálíš. Tak to napálil, to hovado to napálilo. No tak. Jsi první. Takže až pojedeme cílem, tak to ukončím. Tři, 2, 1, 0. Třetí kolo. A v dalším videu uvidíme další kolo. Jelikož mám napřed počítač, tak se mi to seká a rychle se to natáčí. Což teda nevadí. Tak budeme trpěliví, že jo? Ale tak nevadí to snad, no? Tak já si teda s vámi loučím. Nazdar. A tady fanoušek z Brna se taky s vámi loučí, že jo? No. Čau.